Já vás všechny zdravím a vítám vás u výkladu neboli o takovém povídání k novoluní, které bude 11. ledna. Totiž to novoluní bude hodně zvláštní, protože Luna bude ve znamení Kozoroha a Slunce bude ve znamení Střelce. A k tomu vám něco řeknu. Tyhle dvě znamení se zrovna až tak moc nemusí. Jo? Kozoroh je workoholik, většinou teda hodně pracuje, aby měl nějaké ty peníze. Střelec je zase tahoun, který umí jak táhnout v práci, ve vztahu, tak ale i hodně popostrkovat. Jo? A ten Kozoroh to zase nemá rád. A ještě k tomu se míchá do toho znamení blíženců, které tenhle rok bude mít opravdu jakoby frmol, ale takový, který si bude umět usměrnit, jo? Protože Kozoroh zase nemá rád takovej frmol, ten všechno raději v klidu, potom se může dostat až do nějakých těch depresí, ale Střelec zase, protože ho jakoby bude chtít postrkovat toho Kozoroha a ještě do toho netrpělivý blíženec, který prostě bude honem rychle to chtít udělat, jo? Tak prostě se tato tři znamení tenhle rok budou posouvat nejvíc dopředu, ale ono se to týká opravdu většinu z vás, jo, nebo většinu z nás. Tak, já vám něco řeknu k tomu Kozorohovi, nebo vůbec něco takového všeobecného. Ono totiž ty dny teďkon kolem toho novoluní je to takový start, je to takový restart. Vy, kteří jste padli dolů v podnikání, ve vztahu, rozešli jste se, tak se teď nastartujete a vyskočíte prostě z té strže nahoru a půjdete prostě novou cestou, jinou cestou, lepší cestou. Půjdete za lepší budoucností. Pozor na otravné škarohlídy, kteří by vám mohli chtít ten život strpčovat. Jo? Prostě do všeho, do čeho se pustíte, teď, ještě v tom lednu, ale vůbec i po celý ten rok, tak bude mít úspěch. Setkáte se prostě s úspěchem. Jo? Vesmír a planety jsou v takové pozici, že vám budou velice přát. Budou chtít, abyste si plnili vaše sny. Pozor na toxické lidi. Občas je ten Střelec takový toxický, je takové toxické znamení. Oni lidé ve znamení Střelce umí podržet. To je pravda, ale umí také stáhnout dolů, jo? Třeba slovy, nebo oni, protože samozřejmě Střelec je, že dřív střílí, než míří, nepromyslí si to a pak vás prostě zasáhne na tom citlivém místě. Jo? Ale tomu zase bude bránit ten blíženec, protože blíženec je ignorantské znamení, jak víme. Tak on to všechno, jakoby ten blíženec bude sice popostrkovat svojí netrpělivosti, i když to se teď hodně změní v tomhle roce, jo. Blíženec, možná už teď v lednu jste si na něj všimli, že úplně se změnili, sklidnili se. A tak to bude po celý tenhle rok. A je to protože oni mají od té poloviny roku, nebo možná už dříve, dosáhnout velkého úspěchu. A to je právě to, že Kozoroh, který rád vydělává peníze, tak půjde dopředu, Střelec ho bude popostrkovat a sklidněný blíženec je bude usměrňovat, jo, aby zase třeba nechvátali. Tak, jsou to finance. Kozoroh je rád finančně zabezpečený. Jo, takže vlastně
ten bude zabezpečovat to, aby jsme měli peníze. Nemusí to být velikánské peníze, ale prostě, aby jsme měli tenhle rok, aby jsme se opravdu neměli až tak špatně. Budeme stabilnější, budete se proměňovat ve stabilného člověka, budeme úspěšní, budeme to chtít totiž, jo. Pokud máte nějaké projekty, tak všechno si dobře promyslete. Dobře si to promyslete, nastartujte se jako motorka a jeďte jak po německé dálnici. Jo. Prostě popádíme, i když zase říkám, že ten blíženec je to zajímavý, většinou jsou to takový netrpělivci, ale tenhle rok budou opravdu nás usměrňovat. Tak, pokud jste připraveni, nebo si myslíte, že jste připraveni, tak jděte za úspěchem. To jsou finance, bydlení, láska, prostě jakékoliv činnosti. Jo, na to prostě bude opravdu dohlížet ta luna v tom kozorohu. Tak, pokud třeba máte pocit, že už jste toho úspěchu dosáhli teď, jo, tak budete chtít ještě více, což je dobře. Jo, neměl by se člověk spokojit s tím málem. Tak, a co se týká toho střelce, střelec je znamení dobrodružné, potřebuje takový ten prostě vzduch kolem sebe, protože on většinou bývá jakoby v takové bublině, jo. Ale on teď, tenhle rok, vyjde ven a takhle vy vyjdete z té vaší bubliny, abyste něco dokázali. Půjdete jiným směrem, než jste šli doteďka. Půjdete tím správným směrem, protože tam budete očekávat dobrodružství. Budete očekávat dobrodružství v penězích, v lásce. Dokonce střelec má tenhle měsíc setkání nové s nějakým člověkem. Střelec má široký rozhled. Jo. A to je zase to, že oni přesně tyhle tři znamení, on ten kozorok zase je takový trošku úzkoprsý, jo, ale střelec mu dává rozhled a blíženec to ukecá, že jo, jak známe blížence, ten se vykecá ze všeho, takže to je právě ta trojka, která nás v tomto roce povede a potáhne, jo. Střelec taky značí vzdělávání. Mladým lidem půjde dobře škola, ale nejenom mladým. Pokud děláte v 50, v 60, ještě se učíte, půjde to prostě jak po másle. K tomu nám zase bude dopomáhat ten střelec, jo, to slunce v tom střelci. Budeme pozitivní. Jen je tu takové upozornění, pozor, aby nám něco nezastínilo realitu. Jo? Ale o tom až za chvilku, až vlastně v těchto kartách na lásku. Nejdřív si řekneme něco tady o těch kartách. Já jsem zamíchala balíček a na spodku byl mák. Byla tam karta mága, která nám dá první kroky. Vyšle nás na ty první kroky. Vidíte, že ten mák vlastně ukazuje jednou rukou na zem a druhou do vzduchu. A v téhle ruce má palici, klacek. To znamená, že kdo se nebude držet nohama na zemi, bude chtít lítat někde ve vzduchu, bude ho unášet vír nějaký tou špatnou cestou, tak ono tím klackem prostě jakoby pomyslně švihne a vrátíme se zpátky na tu zem. Potom tam vidíte na té kartě kohouta.
Což kohout znamená pána. Kohout je pán, že jo? Ten si udržuje ty svoje slepičky, udržuje si tu svoji rodinku, musí poslouchat, jo? Jen vidíte, že ten mák ho má za sebou. Jo? Nechte to za sebou. Nic neusměrňujte, nic nediktujte, to právě umí hlavně tyhle dvě znamení, že jo, diktovat něco. Takže na to si dávejte pozor. Další karta, to je zajímavý, podívejte, je princ mečů. To je karta střelce. To je přímo střelcová karta. To je inteligence. Ta osoba na tom koni je velmi inteligentní a z vás se stanou letos velice inteligentní lidé, kdo teda samozřejmě bude chtít. Budeme výmluvní. To nám zase, jak říkám, bude k tomu dopomáhat znamení blížence. Budeme pohotoví, protože střelec je rychlý. Podívejte se, jak pádí na tom koni. Jen pozor na nějakou tu zbrklost. Tak a další karta, no, královna pentaklů. To je zajímavý teda spojení. Královna pentaklů je štědrá. Jo, to znamená, že k nám budou štědří zaměstnavatelé, budou k nám štědří, když budeme podnikat, tak prostě ta štědrost, my si ji přitáhneme. Přijdou k nám, nebo budou k nám proudit finance, peníze. Nebude to ještě teď v lednu, musím teda upozornit, když se to týká toho novoluní. Ale od toho února prostě bude otočka, jo? Otočíme se o 180 stupňů. Takže královna pentaklů je vlastně královnou země. Jo? Je zakotvena na té zemi. To je právě to, co jsem říkala tady u toho mága. Že máte být na zemi. Vidíte, on má tady všechny 4 symboly. Jo? On tady má vzduch, země, voda, oheň. Jo? Všechny ty symboly tady má pod sebou. On nad nima vládne. A takhle budeme my vládnout tenhle rok. Tak, teď se teda podíváme, co to znamená. Co to znamená vůbec podle karet a co to znamená na lásku. V lásce, ve vztazích. Tak. První karta je princezna holí. No, to je upozornění, že nemáte chodit na někoho z holího. Jednejte prostě v klidu, jednejte opatrně. 10 mečů, pokud si nesete na bedrech nějakou lítost, nějaké ublížení, podíváme se dál. Ano, je tu ještě 9 mečů. No, tak přesně, podívejte se, máte to zahodit. Máte to zahodit, to ublížení tady, které je, tohle je karta síly, ta princezna holího. Ona, podívejte se, ona vykročila už po té cestě, po té jiné cestě. Tady za ní vidíte, že je křižovatka a ona prostě jde. A tohleto vy díky té kartě smrt odložíte, zahodíte. Ona má v ruce lebku, hlavu milence, partnera. Pokud vám nejde něco ve vztahu, nezachráníte to už, zahoďte pomyslně jeho hlavu do té kádě s tím ledkvarem vařicím. Jo. Smrt je smrt pomyslná, ale je to znovu zrození. Je to proto, abyste se mohli prostě jakoby změnit, obnovit se. Ono je to taky, tenhle rok je osmičkový, která nás potáhne kupředu. Ale ještě k téhle kartě bych chtěla říct, že je to karta smrt je vůbec jako i narození dětí. Budete chtít více třeba dětí už, jo. Nebo budete chtít počít potomka, tak se vám to povede. Prostě je to znovu zrození ve všem.
ve financích a v pracovní příležitosti, ve všem. A Vyselec, no. Vyselec je obrat. Zase. Obrácení se úplně. Myšlenky se vám nahrnou do hlavy. A vy podle těch myšlenek půjdete dál, půjdete za tím svým snem. Tak, teď se ještě podíváme na lásku. Hojnost. Hned první karta je hojnost. To znamená, že budete urovnávat vztahy. Budete je chtít dát dohromady zpátky. Ono, víte co, se noví partneři špatně hledají. Nechte si to, co máte, pokud se to dá ještě zachránit. Víte, já tak nějak mimo tento výklad dělím chlapy, oni asi to budou i ženy, ale víceméně chlapy na ženaté a nemožné. Jo, protože prostě ty odložené chlapy, odložení chlapy, tak, dneska teda omlouvám se za tu výslovnost, jsou pro něco odložený. Pro něco se s nima ta partnerka rozešla, pro něco se ta manželka s nima rozvedla. Jo. A teď je jenom na vás, kteří ho budete chtít, jestli to, co je na něm špatné, jestli budete snášet nebo nebudete. Jo. Duchovní vyspělost, zase, podívejte se, tady jdete ve dvou. Jo. Buďte s tím partnerem, kterého máte. Aspoň to zkuste. Oddanost. Ten partner vám je možná oddaný a třeba to nedává najevo. Jo. Tak a pokud teda jste sami, jste single, tak jste odpustili. Odpustili jste bývalé, odpustili jste sobě, což je hlavní, ano. To je důležité, abyste odpustili sami sobě. Rytířko, máte tady teda rytíře, který přijde. Bude to velice pozitivní člověk. Bude to člověk, který vás zaopatří. Bude to člověk, který něco bude mít. Bude mít třeba bydlení, bude mít auto. No proč? Protože, jak jsem mluvila o těch znameních na začátku, kozoroh je tahoun a ten tohle musí mít prostě. Jo? A blíženec takového hledá. Jo, blíženec prostě, protože rád podniká, ten potřebuje k tomu nějaký povoz a nechce třeba to podnikat sám, tak proto potřebuje k sobě správného partnera, jo, aby tohle měl. No, a další karta je smysl života. No hele, ale řeknu vám, že takové nádherné karty jsem dlouho nevykládala, které prostě opravdu stojí za to, aby se člověk na tu cestu vydal, jo. Smysl života. Život má smysl. A buďte optimističtí tenhle rok, i když třeba to nemáte jednoduché, nemáte to lehké, bude lépe. Nebude to třeba hned, bude to až za půl roku, bude to za 3/4 roku, ale vy vplujete do toho smyslného života. Protože tato karta znamená nový vztah, nového člověka do života, pokud jste sami. Ale zase na druhou stranu, já si ještě podívám na další kartu. Sám sobě rodičem. Pocit vlastní hodnoty. Ale zase pokud by ten vztah neměl cenu, nerozkvétal jako ta zahrada, tak bude lépe prostě ho opustit. A nebo když potkáte někoho nového, nevrhejte se hned do toho, nevrhejte se hned do vztahu. Jo. Učte se toho člověka nejdříve poznávat. Poznejte sami sebe, poznávejte toho druhého člověka a pak je tady karta sexuality, pak se prostě teprve do toho vrhněte, jo.
až tohle všechno poznáte, až tímhle vším projdete, tak teprve prostě se do toho stělesnění můžete vrhnout. Jo? Je tu učení. Karta střelce a blížence znamená učení se. Jo? Obě dvě znamení se rádi učí novým věcem a ten kozoroh je přitáhne na tu správnou cestu. No, tak se ničeho nebojte, bude lépe. Možná sem přijde i to, co se děje v jiných zemích. Nebojte se ničeho, jděte, pokud cítíte. Hlavně říďte se intuicí, kterou má střelec, kozoroh, kterou má blíženec. Říďte se tou intuicí. A když vám řekne ano, bude to správné, touto cestou se vydám, tak si to naplánujte, proberte si to nejdříve. Je zajímavé, že nebudeme mít žádné hranice tenhle rok. Jo? Jindy to vykládám jako, že máte svoje hranice, ale teď to neplatí v tomto výkladu, protože k těmto kartám je to úplně jiné. Jo? Překročte ty hranice, překročte svoje hranice a jděte kupředu. A poslední karta je láska. Prostě tu lásku najdete, budete ji mít tenhle rok. Jo. Jsou k tomu nakloněna všechna znamení. Dokonce ještě, myslím, tam berani mají lásku i peníze. Nevím, já jsem dělala na YouTube jsou moje videa, kde jsem dělala na tenhle rok výklad podle znamení. Už si to celé nepamatuju. Ono dokonce i vodnáři tam mají nějaké hodně velké zlepšení. Rybičky tam mají prostě, ale chtělo by si to poslechnout. Jo? Jsem tam jako Venuše na YouTube. Jsou tam napsané i podmínky pro to, když byste chtěli osobní výklad. Takže nebojte se ničeho tenhle rok. Jo? Nastartujte se během toho ledna a jděte si za penězma, jděte si za prací, jděte si za láskou. Je veliká možnost. Jo, a ještě jsem chtěla říct, prosím vás. Já teda na to zamíchám ještě tady ty karty. Neposlouchejte televizi, nekoukejte, pokud nemusíte, nekoukejte na zprávy. Lepší je se to dozvědět, i když i dezinformace jsou i na tom internetu, ale nejsou to všechno dezinformace. V té televizi vám neřeknou, víte co, tam se ty zprávy jakoby bijou, jako ti lidé tady se bijou mezi sebou, jednou řeknou tohle. Pokud máte možnost, prostě říďte se tím internetem, tam se dozvíte i více. A chtěla bych ještě říct, aby starší generace, která třeba nemá chytré telefony, mluvte s mladýma, jo, s mladou generací mluvte, i když někdy mají takový názor, že by je člověk zatlouk do země, jo. Prostě mám vnoučata, že jo, v tom věku, kdy dodělávají střední školy, takže mluvte s nima o tom, co by je mohlo čekat, jo, protože vlastně starší generace má nějaké zkušenosti. Předávejte je, i když oni to moc nechtějí, ti nahoře, nechtějí, aby my jsme předávali mladší generaci zkušenosti, protože oni je chtějí navést úplně na jinou cestu. Což se stane, ale ať tam jdou aspoň s těma trošku vědomostma, co by se mohlo stát a co by se mohlo nestát. Jo. I když oni ti mladí chtějí dneska úplně něco jiného, ale zase vám řeknou na rovinu. Všechno vám řeknou na rovinu. I když to bude bolet,
tak to přetrpte, ale poslechněte si je, jo, protože oni si zase budou chtít poslechnout vás. Tak, protože mi už odchází hlas, já se omlouvám, takže vám přeju do toho hodně štěstí a budu dělat ještě další videa, určitě na znamení, co vás čeká, co vás nemine, ale tohle prostě mi řeklo, abych udělala na to novoluní, protože opravdu ten kozoroh s tím střelcem jsou velmi silné znamení, velmi silní lidé jsou v tomto znamení, se rodí. No, tak se mějte krásně a přeju vám hodně štěstí.